jsme v Outu Univerzu, jsme na výroční konferenci Partners 24. Dneska nás čeká obrovské množství věcí. Myslím si, že to bude asi nejlepší konference ever, takže nechci úplně prozrazovat všechny věci, které budou, ale samozřejmě přednášky dopoledne, vyhlášení logicky, bude tam pokáč, samozřejmě úžasný Kuba Prachař. Každá konference je ještě víc jako vyhypovaná těma různýma grafikama a tak dál. Je hezký každý rok vidět, že si ze sebe umíme udělat legraci, že se nebereme tak vážně. Byla to česká konference. Mně se to líbilo jako moc, musím říct, že pro mě, ať už je to ta konference jako 20X, tak každá vlastně konference je poměrně něco nového. A myslím, že byla skvělá, úžasná a právě díky té energii všech těch lidí. Já si myslím, že se nám daří vytvářet takovou pohodovou atmosféru, předávat si inspiraci, předávat si samozřejmě ocenění a tím se navzájem inspirovat. Takže to mám na tom nejradši.